Ve školství pracuji 23 let. Pracuji ve školství, ať se to nezdá, už 29 let. Ve školství jsem od roku 2006. No, ve školství už pracuji na 40 let. V letošním roce pracuji 27. rokem. Ono to přišlo v době covidové, kdy jsme byli všichni tak nějak zavřený. A mně přišlo, že se na mateřské školy zapomnělo. Že my jsme byli v té první linii s těmi zdravotníky a nikdo na nás nebral ohledy. A ta myšlenka toho SIPA mně přišla, že se zviditelníme, že si budeme řešit otázky, které nás pálí, které nás zajímají a že pomůžeme těm mateřinkám vylézt té ulity těch hlídaček a těch, které si celý den s dětmi jenom hrají. Abych odpověděla na tu otázku, tak se musím vrátit do několik desítek let zpátky, když tady na Liberecku existovaly metodická střediska. A mně se moc líbilo jako začínajícímu učiteli, že se můžu zapojit do té činnosti. Byli tam aktivní učitelé, kteří navzájem sdíleli své zkušenosti. A proto, když vznikl ten projekt, tak jsem to chápala jako příležitost oživit tato setkání. Kabinety jsem brala jako nějakou příležitost, jak získat nové zkušenosti, potkat nové inspirativní kolegy, poznat nová školní prostředí a mít taky přístup k informacím z první ruky. Jednak jsem si říkal, že budu moc být u novinek, které se týkají reformy. Jednak mě to přišlo zajímavé spolupracovat s kolegy z oboru. Zaujala mě náplň činnosti krajského ICT metodika v oblasti digitálních technologií. Tahle ta oblast mě zajímala, bavila a věděla jsem, že budu mít možnost se i v této oblasti zdokonalovat. Jsou to vlastně dvě skupiny problémů, jednak odborné záležitosti díky odborným seminářům, takže jsem se mohl posunout profesně ve své specializaci, především biologii, a potom problémy pedagogicko-psychologického rázu, které jsou vlastně spojeny s didaktikou. Kdybych měla vybírat z těch problémů, které jsme řešili, tak největší radost mám z toho, že se nám podařilo materiálně i organizačně zvládnout organizaci matematických soutěží, to jako v první řadě, a v druhé řadě navázání spolupráce s pedagogickou fakultou Technické univerzity tady v Liberci. Těch problémů bylo dost, protože nikdy nebyl udělaný systém pro začínající učitelky, takže jsme se všichni zúčastnili jak projektu začínající učitel, tak i uvádějící učitel, kde jsme získali mnohé zkušenosti, mnoho materiálů, na kterém jsem si postavila vlastně pro svou školku celý systém uvádění nových učitelek do praxe. Když jsem se v roli pomocníka a řešitele problému ocitla já, především období distance, kdy jsem pomáhala školám se vypořádat, vyrovnat se s problémy distanční výuky. O českých učitelích se často říká, že si svoje know-how rádi drží pod pokličkou a že nejsou ochotni sdílet svoje zkušenosti a příklady dobré praxe. Ale myslím si, že projekt si poukázal, že máme spoustu skvělých inspirativních kolegů, kteří jsou ochotní jako lektoři workshopu nebo webinářů svoje příklady dobré praxe sdílet s ostatními a inspirovat je. Kolegové, je to nejcennější, co máte. Já musím říct, že v práci trávíme strašně moc času, ani tolik času nejsme mnohdy doma jako v tom kolektivu. A na kolektivu vždycky záleží. Pokud je ten kolektiv silný, táhne za jeden pro vás, je spojuje společné jmenovatel, výchova, vzdělání, nároky, prostě taková společná myšlenka vůbec toho vedení těch dětí do dnešní doby, tak je to nejcennější, co můžete mít. Kolegyně, ale i řadu dalších kolegů z jiných škol, které jsem poznala, vnímám jako svoji velkou inspiraci a možnost vidět, že třeba to, co dělám já, dělá trošku jinak a líp někdo jiný. A že jsme ochotní spolu sdílet nejenom to, co se daří, ale i to, co se nám nepovedlo, takové ty učitelské faily. A ohromně ráda potom tyhle zkušenosti předávám i svým studentům tady na fakultě. Kolegové učitelé pro mě znamená jednak inspiraci, možnost spolupráce a díky projektu je to vlastně i sdílení materiálu a sdílení zkušeností právě díky seminářům dobré praxe, které jsme realizovali. Díky projektu SIPO jsem se seznámila s mnoha učiteli, řediteli škol a řada z nich se stala mými přáteli, se kterými sdílím zkušenosti a pomáhám jim s problémy. Kolegové, to je hlavně pro mě o kamarádství, když se podívám na to,
jak vypadají teda ta množina mých kamarádů, tak to je většinou z učitelského prostředí. Takže myslím si, že to je parta, i ty dnešní moji kolegové samozřejmě, která by tahala za jeden pro vás a jejím hlavním cílem je udělat pro ty děti maximum.